Au. Vy jste kde byli? Sorokej. Tlačítko. Peklo jsme na bolí. Au. Jo, fakt moc si, jak jsme Máme tu. 5 minut neskôr. No, a čo teraz? Mezi tím. To nepotřebuji. Já už nestanu pěch. Tam je někdo, ale nevím kdo. Späť k našemu. Podle mě jsem se nezachránil, ale vyzerá mi nějak divně. Tam je lietadlo. V lietadle. A co to má být? Vy tu nemůžete být. Neskôr. Pokračování na budoucí. Daj.